Ok, takže čtu všichni, já vás vítám u prvního týdenního vlogu. Dneska je úterý a teď jsme se probudili. Já mám dovolenou v práci. Proč nestáváš? Já mám dovolenou. Právě si dáme tady. Dali jsme si Gčka. Tady už připravíme další zrcadlovku na další točení. To je Adama. To je Adam po ránu. Tohle jsou naše Gčka po ránu. Ahoj. Pravděpodobně tohle, až moc přiblížený, to jsem já. A teda, jak říkám, je úterý a zase budeme dneska točit další video, takže tady máme všechno připravený, otevřeli jsme si okna a dneska večer mě úplně brutálně triggerovalo tadyhle ty dveře, protože tady těma dveřma furt svítilo světlo jakoby z ulice, takže jsem vzal zelený plátno, naše oblíbený, a dal jsem to jakoby na ty dveře, aby mě to přestalo triggerovat. Ráno mě triggerovalo otevřený okno, protože začaly jezdit auta, začaly jezdit lidi do práce, na rozdíl ode mě, kdo má dovolenou. A tak jsem musel prostě ještě zavřít to okno, takže úplně samej trigger, ale přežil jsem tu noc a nějak jsme se dobře vyspali, teď je asi 9 hodin. OK, takže střih. No, no. Dotočili jsme jedno video a teď děláme jídlo, teda respektive já dělám jídlo. Mícháme, dobrý. Mhm. Kolik je? Tak 12 hodin bych řekl zhruba. No, 12. Je 12 hodin, dotočili jsme jedno video. Za chvilku půjdu domů si pro komp a zkusíme to začít stříhat, dáme to do kompu. A doufám, že to třeba zítra nebo pozítří vyjde, stejně jako tady ten týdenní vlog. Dneska ještě jedu na hokej, ale to nevím, jestli budu brát sadlovku, když jo, tak tam něco natočím, když ne, tak tam nic nenatočím. To dává smysl. Ale každopádně jdeme jíst, takže se ozvu asi, až budeme jíst, takže... Hovězí polévka... Mikado! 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 Hodko! To si jde takhle! Mikado! Dobře, dobře, už to necháme. A někde tady jako od babičky. Takže úplně super. Dobře, dobrý ráno všichni, já vás vítám u dalšího střihu random vlogu, nebo random vlogu, týdenního vlogu. Dneska je už čtvrtek, myslím si, že poslední záběr jsem točil někdy v úterý, když tu byl ještě Adam. Teď jsem se probudil, takže nekoukejte, moc na to, jak vypadá, mám ještě kruhy pod očima, vlasy jak hovado, ale každopádně už samozřejmě pracuju, stříhám videjko, je 11:20 a já stříhám video s Adamem, který jsme natáčeli. Je to čtení fanfikcí, ale myslím si, že dřív vyjde čtení fanfikcí než tady ten týdenní vlog, takže právě uvidíte. A každopádně, dneska jsem vám chtěl říct, že jsem úplně brutálně nasraný, protože jsem si chtěl nařídit internet, když už tady, že jo, týden bydlím. Takže týden tady bydlím a už jsem tam jakoby udělal objednávku na jejich stránkách. A teď prostě jsem udělal tu objednávku, říkám dobrý, tak mi zítra zavolej, protože to tam napsali. A teď mi jako nikdo nepsal, nikdo nevolal nic. A tak jsem teda tam zavolal a říkám dobrý den, já jsem dělal objednávku a ono to jako nejde. Jo. A typka, že no, vy tady nejste ale v databázi, tak já vás tam zapíšu, říkám dobrý, tak jo, tak se mějte, nashledanou. Už jsem si myslel, že jsem v databázi. Druhý den prostě zase nic, tak říkám, OK, dobrý, tak tam volám znova. A ona, ale vy tady nejste v databázi. A já říkám, do prdele, ale já jsem vám volal. A prostě i jsem vám psal a všechno. A ona, to musí být nějaký omyl, problém, něco takového. A já říkám, no to víš, jo, tak mě tam teda zapiš do té databáze. Tak mě tam teda zapsala znova. A druhý den zase nic. Tak říkám, OK, už jsem se prostě naštval, už mi prostě přetekl celý ten velký pohár, který jsem měl v té trpělivosti. A šel jsem na jejich pobočku tady v Lounech, je to v Bertce, což je docela dost daleko od mýho domu, takže jsem musel prostě jít pěšky až tam. A tam jsem přišel a říkám, já jsem objednával a dvakrát jsem k vám volal a pořád ještě nejsem v databázi. A ona, no to teda nejste, a já. No dobrý, takže už jsem jako v databázi a pak mi ještě řekla, že technik chodí zpravidla do 2 týdnů. A já, že jenom, super, takže technik přijde do 2 týdnů. Já dám střih, protože mi došla baterka. Sakra. Takže tady máme další střih a je pořád čtvrtek, je asi kolik je hodin, 13:42 a my jedeme se ségrou, ahoj, my jedeme se ségrou na nějaký nákupy do bytu, tak vám pak ukážu, co jsem koupil a vypadám jak dement, ale brutální teplo je, kolik je stupňů?
je asi, nevím, 40 stupňů, prostě asi 856 stupňů a my jedeme prostě na nákupy, je mi prostě brutální teplo a asi bude, počkej, to bude víc cool. Jo, takhle to vypadá. Můžeš počít mě. To, ne, počkej, nech to bejt, já si budu řídit, vole. Každopádně jdeme koupit nějaký nádoby a takhle. Tak my už jsme na místě, teď jsme přijeli, teď jsem zaparkoval a půjdeme se teda podívat na nějaký ty věci, co by se mohli nakoupit do bytu. A pak samozřejmě, už vám to ukážeme už ještě v autě nebo až na bytě, takže... střih! Takže je pátek večer, asi 8 hodin, nic zásadního skvělého se nestalo, dneska jsem celý den seděl doma, protože jsem trošku nachcípanej, tak vám tady můžu ukázat, mamka mi dala nějaký speciální super věci, tady mám drill a tady mám tam tu verde, protože mě hrozně bolí v krku i... No a tak, bolí mě hlava a takovýhle věci. Ale každopádně se mi podařilo napsat na stránku toho internetu a tam jsem jim napsal ten celý můj problém a oni nejdřív. No tak to máte smůlu, to vás bude stát nějakých 1600. A já, no tak to jděte do prdele a já si teda počkám ten týden. Ale nakonec oni, že prej, jo aha, vy jste jako v pondělí už posílal formulář, tak to je jiná, tak to se vám hrozně moc omlouváme, my vám ten internet v pondělí uděláme. Takže já jdu teď za celý víkend sestříhat další 3 videa a tenhle ten týdenní vlog. První je takovej, bude zvláštní, bude takovej první prostě, takže já si myslím, že sám ještě ozvu v průběhu víkendu nebo třeba u něčeho, ale teď už mě hrozně bolí ruko. Promiňte. Takže si dáme střih. Takže je sobota ráno, ale ne úplně ráno, jakože ráno, tamhle můžete vidět, že asi úplně normální ráno není. Je 3:34, je půl čtvrtý ráno a já stříhám, tady máte největší plot twist, co se může stát, a to, že stříhám random vlog, zatímco točím random vlog. Což je docela dost zajímavý, ale každopádně jsem se chtěl jenom ozvat, že vlastně dneska je sobota. V pondělí budu mít konečně zařízený internet, to jsem se zařídil, jak nejčí Eminem. A takže od pondělí, no pravděpodobně, doufám, že už pondělí vydám jakoby jedno video a pak už bych měl, doufejme, vydávat tak aspoň 2-3 týdně, takže uvidíme, jinak se tady houpu teda kolotočou na židli, no ale už jsem teda docela unavený, protože už je fakt už to tý, ale každopádně chci mít ty videa dostříhaný, protože jdu zase příští týden do práce, takže sobotní první záběr hotový a střih! Dobrý ráno, dneska je sobota 27. srpna a jsem se právě probudil. Dneska jsem se ještě právě zrcadlovku vedle sebe, abych vám mohl hned natočit, tak jsem se probudil, je asi 10:30 a nevím, co mám dneska v plánu, možná dneska bych sem se chtěl vydat k vodě. Každopádně už jsem začal stříhat tady ten týdenní vlog, už mám dostříhaný video s Adamem všechno. Je teda... Někdo mi napsal. Jdeme se na to podívat, kdo to je. Aha, nebo to nejde u počítače. Takže... Počká, roztáhnu žaluzi. Každopádně... jsem nahatej. Ale... já si hodím hned střih, protože ještě se půjdu podívat na něco, ještě furt nám internet a bude až v pondělí, dneska je teda sobota. Takhle tady spím. Takže každopádně já sama si ozvu, až bude něco zajímavějšího, třeba až pojedu na tu vodu. Takže se mějte a střih. Ok, já jsem teď u mamky doma, protože pořád na internet, tak jsem teď u mamky a stahuju si tady nějaký efekty do videa, který tam pak musím hodit, abych to stihnul do toho pondělí. Každopádně ještě pořád jsem nezjistil, jestli mám zařízený auto na skvělý výlet na vodu někam. Takže uvidíme, ještě musím najít plavky. Každopádně zrcadlovku jsem vzal sebou, takže kdybych někam jel, taky určitě budu brát sebou. Někde píše. Aha, ok.
tak jo, no, to je nezajímavý. Každopádně já se vám teda asi ozvu, až se bude dít zase něco skvělého a zajímavého a vypnul jsem mi notebook, protože jsem se nedal na nabíječku. Už se skoro blíží konec týdne, pravděpodobně týdenní vlogy budu vydávat každý pondělí. Budou to prostě vždycky od pondělí do pondělí, takže už to mám zařízený takhle a každý pondělí určitě vyjde týdenní vlog, ať už kratší nebo delší, uvidíme podle okolností. Takže střih! Jo, ok, je furt sobota, nakonec jsem nikam nejel, ale dneska jsem si zacvičil a fakt jsem si řekl, vzhledem k tomu, že jsem dřív jako docela často trénoval, ne v posilce, ale jako i v parkouru, takže jsem hodně jako posiloval doma a myslím si, že pak ty svaly jsou víc použitelný, takže neříkám, že teďka budu chodit každý den do posilky, ale budu, chtěl bych prostě si dát, nejsem jeden z těch lidí, co prostě to řekne a pak to dodrží jenom týden, jo, já jsem to fakt jako jel, ale teď ne tolik intenzivně a vím, že jsem hrozně moc zhubnul a vím, že prostě jsem hrozně moc jakoby ztratil svaly, který jsem si třeba minulý léto nabral, nebylo jich moc, ale prostě vím, že jsem byl stokrát víc použitelný, takže prostě jsem si řekl, že od teďka budu každý den posilovat, takže teď tady, jak vidíte, je to vidět, jsem prostě v trenkách, jsem jakoby po trénování a takže páně, teď si půjdu dát protein, já, no to je tak všechno, co se teď jako dělo a jenom jsem se vám chtěl ozvat, že se jako něco dalšího zajímavého dělo, kromě toho, že jsem byl prostě doma, ale každopádně jsem vám tady v tom týdenním vlogu chtěl slíbit, že od teďka prostě přísahám sám sobě i všem ostatním, že každý den prostě budu makat aspoň trošku, protože to i jakoby zvětšuje sebevědomí, takže si myslím, že to je důležitý. Takže střih, je neděle večer a za chvilku jdu do práce, takže momentálně docela pospíchám na autobus, takže jsem se vám chtěl jenom ohlásit, že jdu do práce. Možná bych mohl vzít zrcadlovku do prdele a natočit aspoň kousek z práce a uvidíte, jak to tam aspoň trošku vypadá. Nemůžu to vzít dovnitř, ale můžu si myslím, že ji můžu vzít do šatny. Takže já zrcadlovku vezmu sebou a uvidíte, jak to vypadá u mě v práci. Takže já teď docela dost pospíchám, takže střih. Neberu sebou mikrofon, ten nechávám tady, tak doufám, že vám to nebude vadit, protože si mi nevejde do tašky. Střih. Ok, takže já už jdu do práce, vůbec nevím, jestli chci umřít dneska nebo zítra, absolutně se mi tam nechce, ale musím tam jít, abych mohl zaplatit ten nájem, abych mohl natáčet videa pro vás, takže je taky vtipný, že si dneska beru práci do práce, jo? Že jsem si vlastně vzal zrcadlovku, abych pro vás mohl natočit nějaký další záběry a tady to bude už trošku foukat, protože jsme jakoby na poli, každopádně tamhle, jak je těch světel, jak nasráno, tak to jsou japonské fabriky, ve kterých pracuju, jedna z nich se jmenuje... Ale říkám tomu Takešiho hrad a dneska jdu vlastně na první noční, tak uvidíme, jak to dopadne. Takže každopádně já se vám ozvu až po práci, někdy v 6 ráno, až budu spálený jak kacíř. A vzhledem k tomu, že už teď totální tma a vůbec nic nevidíte a vlastně v podstatě možná ani neslyšíte, tak si dáme střih. Ok, takže je 6:30, já se vracím z práce, jsem brutálně unavený, těším se do postele a ozvu se z postele. Konečně jsem v posteli, jsem hrozně moc rád, že jsem v posteli, každopádně teď se půjdu teď tak na 2 hodiny vyspat a pak přijde týpek z internetu a doufám, že už ten internet konečně půjde. Furt mám rozsazený žaluzie, já vím, ale nebudu s tím takhle spát, to jenom kvůli tomu, abyste mě mohli vidět. Každopádně jsem v práci neměl mikrofon, takže i ten zvuk z tady toho záběru bude takový jiný než ostatní, ale pak už se ho zapojím a teď už jsem fakt hrozně moc jiný. Asi si dáme další střih a já jdu spát. Jum, ok, takže je pondělí, je asi 10:30 a já už konečně mám internet, jak vidíte. Asi před půl hodinou tady byl hrozně příjemný pán a zapojil mi tamhle internet, tady takhle vede ještě kabel, který si budu muset nějak jako navodit podél zdi, ale každopádně jsem hrozně rád, ten internet je úplně skvělej, fakt si nemám na co stěžovat, je to rychlost úplně boží. Jestli to, tak já vám to asi ukážu, takže jak vidíte, tak ten internet je prostě jako úplně brutál a každopádně až
si koupím nějakou lepší webku, protože to nejde přes zrcadlovku, tak bychom mohli třeba i streamovat nebo takhle. Jinak tady vzhledem k tomu, že je pondělí, tak já už potřebuji sestříhat ten týdenní vlog a už ho konečně vydám. A takže se asi pro ten týdenní vlog rozloučíme. Je to poslední prázdninový a vlastně první týdenní vlog celkově. Ale se jsem o to zakop, to už si poštutý. Už to musím fakt to navodit okolo té zdi. Takže jestli se vám ten týdenní vlog líbil, tak ho nezapomeňte ty. Do prdele. Tak ho nezapomeňte ohodnotit a každopádně třeba napsat nějaký komentář, nebo jestli se vám to takhle líbí, nebo nelíbí, anebo jestli třeba nemám natáčet nějaký zajímavější události, než jenom to, co se natáčelo, což si myslím, že bych měl, protože tam je hodně událostí jenom takhle zbytu, takže až nebudu tolik shy, tak budu třeba brát zrcadlovku i ven. Takže já se s vámi pro ten super týdenní vlog loučím a nezbývá mi už nic jiného, než vám dát 5, takže jestli chcete, tak si dejte se mnou. Takže 3, 2, 1, 5. Každopádně.